nové významné iniciativní návrhy, přednesené na 26. sjezdu KSSS soudruhem Brežněvem, vytyčují reálnou mírovou alternativu proti imperialistické politice záměrného zostrování mezinárodního napětí. Naše strana považuje toto organické pokračování a rozvinutí mírového programu KSSS za spolehlivou a účinnou cestu k řešení nejpalčivějších a nejnaléhavějších problémů současného mezinárodního života. Zároveň v něm spatřujeme koncentrovaný výraz vlastních životních zájmů, potřeb a cílů československého lidu v mezinárodních vztazích.